Tak já navážu na toho Lukáše, ale z trošku jiného směru. A to přes ten Vagrant. Ale co to je Vagrant, to vám vysvětlím asi až v průběhu jakoby povídání. Stanu schovat do kapsy. Tak. Začnu jako podobně jak Lukáš. Já jsem, když jsem si pořídil Maca, tak jsem samozřejmě nějakou dobu trpěl, protože jsem to neznal, že? A chyběla mi strašná spousta věcí, které jsem znal z Windowsu a nebyla pro ně přirozená náhrada, takže jsem hledal jako zase nějaký nástroj, kterým dostanu Windowsy do Maca. No a v té době, to bylo 5 let zpátky asi, toho moc nebylo. O VirtualBoxu jsem vůbec nevěděl, jako to, že nic takového existuje. Bůh ví, jestli v té době byl, já ani nevím. Ale VMware jsem znal, že ti prostě dělají ty virtualizace. Věděl jsem, že VMware dělá pro PCčka, jako nějaké virtuální mašiny, tak jsem se pohlížel po něčem, co funguje na Macu, a to byl ten VMware Fusion. To je prostě to samé, ale pro macovskou platformu. Tak já jsem si teda jakoby ten jejich software koupil, to byla nějaká ještě solidní cena, nějaký 1500 nebo možná 2000, já nevím, ale jako v pohodě ještě jako peníze. Já jsem byl maximálně spokojený, že nainstaloval jsem si tam ty svoje Windowsy. Řešil jsem tehdy taky spíš takové ty frontendové věci, takže měl jsem tam jakoby třeba 3 různé Windowsy s 3 různýma jako verzema i Internet Exploreru, a co jsem potřeboval, jsem si odladil. Ale postupem času jsem dělal míň a míň ty frontendové věci a spíš jsem jakoby dělal ty věci na serveru, takže jsem to jakoby už používal i jako míň a míň, a VMware mě neustále obtěžoval jakoby, že si mám pořídit upgrade za strašně výhodnou cenu. A jsem říkal, jo, proč, jako však mi to funguje jak chci, jako už to ani nepoužívám. A oni byli takový neodbitní a furt do mě prudili, jakoby, až se to ve mně jakoby přepnulo, že prostě jim ty peníze prostě už dávat nebudu. Jako. Já si spokojím s tou verzi, kterou mám, a tím to jako u mě haslo. A jako vydržel jsem v tom nějakou dobu, ale potom, po nějaké třeba zase roce nebo roce a půl, jsem najednou jakoby si nějak jako škaredě rozbil systém, kdy jsem prostě potřeboval vyzkoušet si něco u sebe. To znamenalo zase natáhnout spoustu nějakých balíčků nebo něčeho, nějak to tam propojit a tak dál. To přepsalo nějaké staré věci, teď mi zase něco jako nešlo. A byl jsem třeba na týden vyautovaný od normální běžné práce a jenom jsem řešil jakoby následky požáru, který jsem si způsobil sám. Tak jsem si říkal, sakra, a nešlo by na to náhodou využít jako tohleto. Jako. Tak jsem v té době jsem začal jakoby koketovat s tím, že jsem si třeba rozjel i Linuxový stroj nějaký, v něm jsem si jakoby něco hrabal a viděl jsem, že když se tam něco stane, no tak bože. Měl jsem takové ty snapshoty, o kterých říkal Lukáš, to jsem se vždycky mohl vrátit. A s tím jsem zase nějakou dobu jakoby fungoval, ale strašně mě tam štvalo takové to, právě tam ta vstupní bariéra, že než si rozjet jako nějaký Linux, a v té době nebyly jako hotové distribuce pro, nebo image pro ty virtuální mašiny, to si člověk vždycky musel všechno sám odklikat, strašně dlouho to trvalo. Takže já jsem to používal vyloženě, když jsem si, to už byla ta poslední možnost, jakoby, že jsem si vzpomněl, aha, teď já mám vlastně ten Fusion, v tom si můžu něco rozjet, vyzkoušet, tak jsem to jakoby začal jakoby aplikovat na to. No a naposledy jsem se k Fusionu vrátil asi před rokem, kdy my jsme začali dělat na projektu, který jsme chtěli dostat na Amazon, na tu jejich platformu. A já jsem to zpočátku dělal jako přímo u nich, protože když si jako u Amazonu objednáte server, tak máte nějaký, když tam zaregistrujete, tak máte nějaký počet hodin nebo nějakých těch výpočetních jednotek zdarma a můžete tam dělat, co chcete. A když jsem se na to díval těsně před tou přednáškou dnešní, tak jsem zjistil, že ty podmínky změnily a ty to mají úplně brutálně benevolentní. Teď to je o tom, že předtím ta situace byla o tom, že vám dali k dispozici nějakou část hodin, tu, když jste vyčerpali, tak potom prostě už nazdar, už si to musíte platit. Teď to mají tak, že když se vlezete do 750 hodin těch CPU jednotek, co oni tam mají, měsíčně, tak neplatíte nic. Jsou tam ještě další jako kritéria, ale prostě pokud se držíte hodně při zemi, tak na to můžete fungovat jakoby i další dobu, než jenom ten měsíc nebo tak nějak. Ale další věc je, že to, co oni nabízejí, tak na tom nic moc reálně jako provozovat nejde. To je fakt na takové zkoušení. No, ale když já jsem teda potřeboval rozjet něco na tom Amazonu, tak jsem začal první koketovat s tím jejich rozhraním, jako nějak jsem si s tím hrál. A to byl hrozný oprus, to bylo hrozně pomalé, protože tam jednak je to nějaký server někde ve státech nebo v Irsku. A navíc ty mašiny, které oni nabízejí zadarmo, jsou strašně slabé, takže tam třeba kompilace něčeho trvala jako řádově víc než tady. Tak jsem říkal, sakra, proč to řeším přes nějaký Amazon na dálku, když já vlastně si můžu tu Linuxovou mašinu rozjet tady v nějakém VMwareu nebo v něčem. A udělám to v tom.
Tak jsem se vrátil zase k tomu, zkoušel jsem to chvilku dělat, ale začal mi vadit, že to nemá jakoby to rozhraní pro příkazovou řádku. Já jsem potřeboval prostě ty mašiny nahazovat a zhazovat jako fakt, jako rychle, ne tím, že si spustím nějaké rozhraní, počkám, až najde, naklikám si něco, prostě znovu a znovu to samé a zase jako za hodinu zase to samé, prostě začarovaný kruh. Jsem říkal, však to je přece, to oni na to musí mít, ne, nějaké rozhraní pro příkazovou řádku. No ale ta verze, co jsem měl, já jako neměla. Tak jsem jako zase hledal na netu, no a našel jsem VirtualBox a já jsem byl úplně hotový, jsem říkal, tak to je paráda, tak já tady platím za nějaký software, jako bylo to x let zpátky, ale za tu dobu prostě vznikl nějaký open sourceový nástroj, který uměl v podstatě to samé, co ten Fusion, ale navíc měl tam tu command line. On přímo jakoby součástí VirtualBoxu je nějaký skript nebo nějaký exáč, prostě nějaký spustitelný kód, který se jmenuje, myslím, webbox manage, nebo tak nějak. A to je normálně jakoby command line rozhraní pro VirtualBox. Když už ve VirtualBoxu něco jede, tak já přes ten webbox manage můžu jakoby ovládat ty mašiny, které jdou uvnitř. Ale jak jsem hledal, tak jsem jako nenašel jenom jakoby toho, že jede VirtualBox nějaký a že má command line rozhraní. Narazil jsem ještě na něco, co se jmenovalo Vagrant. A já jsem moc jako nechápal, jaký je rozdíl mezi VMwarem, mezi VirtualBoxem a mezi Vagrantem. Jako měl jsem tam strašný hokej, tak jsem v tom chvilku jakoby se snažil zorientovat. A dneska se pokusím jakoby osvětlit, o čem ten Vagrant je. Protože ono to je v podstatě o ničem. to neumí nic, co byste si nedokázali udělat sami s tím VirtualBoxem samotným, ale jako strašně to zpříjemňuje. A než bych se pouštěl do nějakých jakoby dlouhých plkání, tak vám ukážu jako nějaké live demo, jo? Jenom abyste věděli, o čem to je. Hele, tady mám adresář, jo? Nějaký. Nic v něm není. Kdo nezná Linux, tak ls-l je jako výpis, co je v adresáři. Když tam nic není napsaného, tak to znamená, že tam nic není. Teďko udělám první příkaz. Vagrant, init, a já to nebudu psát, to tady někde mám v tom. Ne, init. Jo, toto. Hele. Vagrant init, já to tady zvýrazním. Tady nějaké slovo. Zapomeňte na to, jak se to jmenuje. A tady nějaké URL adresa. Zapomeňte, jak vypadá. Jo, to je teďko nedůležité. Důležité je vagrant init a něco. To něco, co se stalo, tak když tady si nechám jakoby vypsat obsah adresáře, tak tady vznikl nějaký soubor, který se jmenuje vagrant file. Když se do něho podíváme, tak to je nějakých 100 řádků, nějakých blbostí. Jo. To teďkom taky. To tak korektně jako přejdeme, dobře, něco tady vzniklo. No ale teďkom, jestli máte někdo stopky, tak schválně to můžete stopnout. Protože teďkom, když já spustím ten Vagrant app, máte někdo? Chcete to někdo stopovat? Tak počítejte. Já tady mám hodinky. Teď je 12 minut. Jo. Tak teďkom Vagrant app dělá to, že nastartuje virtuální mašinu. A dělá to jakoby právě z popisu, který je uvnitř toho souboru Vagrant file. To je fakt jenom obyčejný texták, kde jsou nějaké instrukce, jak má on tu mašinu se skládat. A v tom výchozím stavu, který vznikne po zavolání Vagrant init, to je prostě nějaký default, tam nic jako speciálního není, tak on podle toho jede a tady vám průběžně vypisuje, co on dělá. Jo? Že prostě se načetl, zprovozňuje síť, jako nějak propojuje porty. Teďkom tady už jakože čeká na to, až ta mašina nastartuje. Ten výchozí image už stáhli. A teďko máme konec a mi uběhlo 39 vteřin. Takže teďko za 39 vteřin nastartovala jakoby mašina hotová. Jo? A abych vám to dokázal, tak když tady napíšu Vagrant SSH, tak se teď přihlásím dovnitř té mašiny a teď už jsem v tom VirtualBoxu. Takže když napíšu uname, to je jakoby takový identifikátor systému nebo takové systémové informace. Tak mi to píše, že jsem teď vevnitř nějakého Linuxu, nějaké Ubuntu, a když se stanu zpátky do toho Macu a napíšu to samé tady, tak tady mi to píše, že jsem v nějakém Darwinu. Jo? Fakt jsem byl jako před chvíličkou někde jinde. Takže teď během asi minuty jsme byli schopni prostě rozjet nový stroj. Nejsou to ty desítky minut, kdy odklikávám nějaké složité prostě instalační procesy. Fakt je to o tom zavolat init a zavolat app. A ta mašina jede. To, co budu v té mašině dělat potom, jako to už záleží na mě. Jestli já si tam chci jakoby nainstalovat nějaké balíčky přes apt-get nebo něco prostě, nebo já nevím, jaké s tím mám záměry, tak to už je na mě. Jakoby. Ale samotné rozjetí té mašiny trvá fakt jako do minuty. Já jenom to jako vůbec jsem se z Vagrantem nikdy neslám. Ano. Ale jestli, teď, jak jsi to o tom vykládal, tak ty musíš mít teda nainstalovaný VirtualBox, jestli
Dostanu se. Tohle bylo jen takové navázání a tě hnedka uspokojím jako dalším slajdu. Jenom pro doplnění, když napíšu Vagrant status, tak on mi vypíše jakoby seznam všech mašin nebo všeho, co mi jede. A teď tady je jeden jediný řádek a píše mi, že nějaká mašina, která se jmenuje default, jako běží pod VirtualBoxem. Nic víc nezjistím. Můžu to celé tady to naše demo jako ukončit tím, že napíšu Vagrant destroy a on se mě jenom zeptá, jestli fakt jako to chci zničit a mu řeknu jasně, jako proč ne. A teď zase do 5-10 vteřin on celou tu mašinu zničil a už zase nefunguje. Jo? A když bych se rozhodl, že ji zase jakoby nahodím, no tak prostě ji nahodím a zase to bude trvat 45 vteřin, ale jakoby ten destroy, který jsem teďkom udělal, to je jakoby jako brutální zásah, to fakt smaže celou tu image. Kdybych udělal Vagrant halt, tak bych tu mašinu jenom zastavil a ona by tam fyzicky na tom disku zůstala a ten Vagrant by byly prostě 10 vteřin nebo 5, to můžeme třeba za chvíličku zkusit. Vagrant destroy vyložení jakoby zamete zase, že tom systému nic nezůstane. To můžeme hnedka zkusit jako v dalším kroku. Tu je hned, nebojte. To je strašně rychlé. Tak, už to je. Schválně, Vagrant, halt, to je jenom zastavení. To je okamžik. To trvalo 5 vteřin. A Vagrant up, to je zastavené mašiny. Nebude trvat těch 40 vteřin, nebo kolik to bylo, 39 vteřin. A bude to trošku rychlejší proces. Je tam ještě třetí způsob, jak to zastavit tu mašinu, to by bylo ještě jako možná rychlejší. To je obdoba snapshotu, no. Ale jakoby rozdíl je v tom, že on tady neskládá, jakoby neseskládává tu fyzickou mašinu, ale vyloženě už je jakoby poskládaná a už jenom nastartuje. Takže tady to bylo 27, jo. Takže 27 a 39, jako úspora tam je. No, ale to je jenom jako takové demo, takové live, abyste viděli, o čem to je. Jak to ale rozjet, že? Já už to tady mám nachystané, tady machruju, že mi to tady jako funguje, ale tak vy jste jako v situaci, že to rozjeté nemáte. Ale instalace je překvapivě jednoduchá. On ten VirtualBox není nic jiného, než nějaký wrapper, nějaký prostě nějaké takové udělátko nad VirtualBoxem. Ale ten VirtualBox tam je záměrně jako s hvězdičkou, k tomu se dostanu za chviličku. Takže potřebujete mít nějaký nástroj nebo nějakou virtualizační mašinu, která na tom počítači jede, a pak samotný Vagrant. Obě dvě ty věci jsou open sourceové. VirtualBox si prostě stáhnete pro svoji platformu, nainstalujete. Na downloads vagrantapp.com jsou, myslím, pro Mac, Windows a nějaké dva balíčky pro Linuxy. A nadivil bych se, kdyby v těch ostatních Linuxech to bylo standardně nabízeno. Já myslím, že to bude celkem rozšířené. Takže stačí, když si prostě, jako třeba zrovna pro ten Windowsácký svět, si myslím, že tam překážka není, protože VirtualBox i Vagrant pro Windowsovskou platformu existují. Takže kdybyste to chtěli zkusit, tak to je fakt jenom tyhle ty dvě věci. A ta hvězdička u toho VirtualBoxu je záměrně, protože ono to, historicky ten Vagrant vznikl jakoby nad VirtualBoxem, ale teďkon, ten poslední vývoj je takový, že oni umožňují ten Vagrant jet i nad něčím jiným a je to takové už fakt hodně abstrahované, že třeba když máte koupený VMware, právě jestli je to Fusion nebo ta PC verze, tak ono to umí komunikovat i s tím, takže můžete jakoby Vagrant používat i s VMwarem v pozadí. A co je úplně jakoby, jako už ultra psycho, takové inception na druhou je, že VirtualBox jako nemusí existovat vůbec a ten Vagrant jede nad Amazonem třeba. Prostě nad počítačema, které jsou úplně někde na druhém konci světa. A oni zase tomu se v tom slovníku Vagrantu říká provideri, tuším. Nevíš? Myslím, že provideri, nebo tak je to nějaké slovíčko a to je jakoby označení toho, co je pod tím Vagrantem. Jestli to je jakoby software na vaší mašině, nebo jestli to je nějaká služba, která je někde na netu. Takže jakoby ten VirtualBox tam je jakoby historicky a je to jakoby nejsnadnější způsob, ale těch podvozků, které jsou pod Vagrantem, může být víc. Já jenom dotaz, no to komunikuje přes SSAčko s těma zdálenými serverami. Jo. Jako stejně jako na lokále. I když to máš na lokále rozjeté, tak se vlastně SSHčkneš dovnitř, do toho VirtualBox image. No, a teď zase ještě uděláme zase krůček zpátky. Ten první příklad, který já jsem spouštěl v tom demo, to bylo toto, Vagrant init. Tak to, jak jsem vzpomínal, vytvoří v tom daném adresáři, kde jste, ten soubor Vagrant file, jo, to je tady tenhle ten.
A k tomu se teď jako ten teďkom budu chvilku otírat. To, co si uvědomil, možná jsme si nerozuměli. Já jsem to myslel jako, jak budu komunikovat s tím serverem toho Amazonu. Ne, jak se do něj dostanu, jestli mě tím SSAčkem, jak budu ovládat a dál. To nevím, jak je to přímo jako uvnitř, to je nějaký plugin. Prostě on, to jsou nějaké pluginy, které do toho Vagrantu můžeš jakoby dávat a oni realizují prostě něco pod kapotou a jako do těch technických detailů nevidím, ale... Takže já teoreticky jenom někde si skopíruju nějaký klíč? Jo, ale obecně, když chceš komunikovat s Amazonem, tak potřebuješ mít dva nějaké klíče, máš ten veřejný a soukromý, to si uvedeš někdo do nějakého konfiguráku a on potom jakoby si myslím, že přes SHčko komunikuje s tím vzdáleným serverem. Nedovedu si představit, že by to bylo jinak. Jo. Ten Vagrant file má, ten vygenerovaný, má asi přes 100 řádků. Ale když tam dáte pryč komentáře, což je 99%, tak vám zůstanou tyhle ty 4 řádky. A v těch 4 řádcích jsou jako zajímavé tyhle ty 2 řádky. Takže když se, je to jakoby produkt toho příkazu Vagrant init něco něco. A teď se dostaneme k tomu něco něco. To první něco, to precise 32, to je nějaký název a ten se objevuje tady, u toho řádku config vm box. To druhé něco, to byla ta dlouhá adresa, tak ta se objevuje tady, u toho box url. A ty boxy, to je zase takový jakoby pojem v tom Vagrantu, box je jako kdyby stav nějakého stroje v nějaký okamžik. Jako úplně zjednodušeně řečeno, to je jakoby něco podobného, jako když si ve VirtualBoxu nainstalujete tím složitým procesem cokoliv, jestli to je Windows nebo jestli to je Linux, dostanete se do nějakého bodu, že se konečně dostanete přes to instalační proces a už tam máte nainstalovaný systém, který můžete používat, tak v tuhle chvíli nějaký dobrák z toho udělal box a vystavil ho na adresu tady tuhletu. A já jsem jenom řekl, já tady chci si rozjet jakoby virtuální mašinu pro Ubuntu 32-bitové. Zjistil jsem si, že pro Ubuntu 32-bitové je na téhle adrese jakoby už zprovozněný box, tak já mu jenom řeknu, že to je tady. A pro sebe interně si to nazvu, že to je precise 32. Kdybych si to nazval Hubert, tak tam bude Hubert. To je prostě pro mě. Jako jo. Na tom nezáleží. Důležité ale je, že tady tenhle ten image, jako kdyby, se vám stáhne do počítače jakoby jedenkrát a já jsem tady trošičku jakoby podváděl v tom, že já už ten image tady stáhnutý mám a proto mi ten boot jakoby nové mašiny trval těch 40 vteřin. Kdybyste to dělali u sebe poprvé, tak on by začal tím, že by zjistil, že pod jménem precise 32 na vašem systému vlastně nemá nic staženého, ale vy jste mu řekli, že to najde tady na té adrese, tak on se to stáhne, což je asi 300 mega dat, u mě to trvalo nějak 3 minuty a potom pokračuje úplně stejně, jak jsem to ukazoval v tom demo. Takže vlastně tady ten minimalistický Vagrant file jenom říká, že se spustí virtuální mašina založená na nějakém imidži a v tomto případě je to imidž jakoby Ubuntu 32-bitového. A to stačí. Na základě těchto dvou informací on tu mašinu rozjede. Jakmile ten box už máte u sebe v počítači, tak by dokonce stačilo tohle. Jo, už by tam ani to URL být nemuselo a nemuselo by tam být ani ten v tom Vagrant file ten řádek. A tak to je jako minimalismus, že? U toho asi pravděpodobně nezůstane většina z nás. Většinou máte potřebu ten Vagrant file jakoby doplnit nějakýma dalšíma údajema a jeden z prvních bývá často jakoby ten hostname, že potřebujete, aby ta mašina se nějak jmenovala. Takže toto je jeden z dodatků. Já jsem tady schválně zašedil to, co už tam jako vždycky z těch předchozích obrazovek a tam budu mít zvýrazněné ty novinky. Takže když chcete ten stroj nějak pojmenovat, tak tady uvedete řádek config vm hostname a to jméno. Což je mimochodem možná špatně, protože hostnému myslím, že nemůže být mínusko, ale to je jedno. Nebo dalším typickým požadavkem je, že chcete ten stroj mít jakoby s nějakou ramkou, protože zase, ono je to nazdílené, vy nechcete, aby vám to sežralo hodně, ale zase třeba ten default, který je, teď nevím, jestli nekecám, buď 256 nebo 384 mega, teď nevím, ale je poměrně malinký, tak potřebujete třeba pro nějaký virtuální stroj mít větší, no tak mu tam prostě uvedete, že ten chcete mít jakoby tady 512 mega, jo? Kdybyste tam napsali 1024, tak to bude giga. Záleží prostě, kolik mu chcete dát, kolik mu dáte. Dalším typickým požadavkem je nastavení sítě. Ve Vagrantu existují tři možnosti, jak to prosíťovat. Já používám tady tohleto nejčastěji, když uvedete jakoby tady tuhletu magickou formulku config vm network, za to dáte private network a pak uvedete IP adresu nějakou statickou, tak on vám vždycky přiřadí tuhletu IP adresu tomu boxu nebo tomu virtuálu, který vám najel. Takže já potom můžu zvnějšku z toho Macu komunikovat s tím strojem, můžu se SSHčknout do té mašiny přes tuhletu IP adresu, nebo když tam mám rozjeté vevnitř třeba
webový server, tak přes tuhle tu IP adresu můžu přistupovat dovnitř té mašiny jakoby z prohlížeče a podobně. Ty další dvě možnosti, co Vagrant nabízí, jsou, že propojuje porty, že třeba řeknete, že uvnitř v tom boxu jede na 80 webový server, ale zvnějšku na něho budete chodit přes 8080, jo. Takže když já napíšu prohlížeči localhost 2.8080, tak bych se dostal dovnitř té mašiny na jeho port 80. A třetí možnost je, že uděláte public network, se to mi si jmenuje, a to je pak jakoby box přístupný zvenku. To musíte mít povolené nějak jakoby samozřejmě v tom hostovicím systému, ale jakoby na to se může dostat někdo prostě zvnějšku. Ale já nejčastěji používám tohle a u toho private network tam ještě jako důležitá taková charakteristika, že na to se nedá připojit zvenku. Je to jenom jakoby přístupné z local hostu, z té hostující mašiny a ty pokud by se těch strojů měli víc, tak oni dokážou mezi sebou takhle komunikovat přes ty IP adresy, které jako uvedete. No a pak tady jako další vychytávka je ta sdílená složka, proto nemusíte dělat nic, takže jsem schválně zakomentoval úplně všechno. Některé ty věci jakoby Vagrant dělá úplně za vás a jenom jakoby v defaultu a pokud je chcete jinak, tak jakoby převalíte nějakou jinou direktivou, ale konkrétně pro sdílení složek nemusíte udělat nic. Tady prostě to vám můžu vlastně ukázat. Teďkom nevím, jestli nám ta mašina jede. Vagrant SSH, ale myslím, že jo. Jo, jede. Když tady nechám vypsat obsah adresáře, jako toho kořenového, tak tohle jsou ty klasické Linuxové složky, jo. Lib, mount a tak dál. Ale co je netypické, je tady Vagrant, jo. To je něco, co normálně v Linuxu nebývá. A když se podíváme, co je v něm, tak je tam Vagrant file. A srandovní je, že když udělám touch, jakože vytvoř nový soubor jako nazdar, a podívám se, tak tam vznikl soubor nazdar v té složce. Když teďkom vylezu z toho VirtualBoxu ven, vrátím se zpátky do Macu a podívám se, co mám v tom adresáři, tak tady kromě souboru Vagrant file mám i soubor nazdar. Ten aktuální adresář, ve kterém je Vagrant file, tak je nazdílený dovnitř do té mašiny, aniž byste museli hnout prstem a můžete si přes něho jakoby předávat dovnitř a ven nějaké soubory, které chcete. To je úplně parádní a je to fakt jakoby v defaultu, nemusíte pro to udělat vůbec nic, to funguje samo. A je to dobrá, je to jako hrozně velká pomoc. Je to největší úleva. Všechny tyhle ty věci, co jsem vzpomínal, byste měli normálně jakoby naklikat v tom VirtualBoxu. To tam všechno jde, ale prostě byste vždycky museli prostě všechno to odfajfknout nebo naklonovat si prostě a pro mě osobně třeba je to přirozenější dělat jakoby tímhle způsobem. Nehledě na to, že všechny ty věci, které vy tam máte, tak jsou uložené v nějakém textovém souboru, který se dá jakoby zase nazdílet. Můžete ho poslat kolegovi mailem, máte ho v nějakém třeba Gitu nebo SVNku nebo někde jako nazdílený jako zdrojový kód a každý k němu má přístup. A kdybyste chtěli, jako ať si ten váš kolega rozjede ten stroj u sebe, tak nemusíte posílat gigabajtové nějaké image nebo snapshoty nějakého VirtualBoxu, ale mu stačí prostě dát to, hele, stejně s tam budeš dělat, nainstaluj si ten VirtualBox, dej si tam ten Vagrant, tomu zabere třeba 4 hodiny a pak už fungujete jenom přes ten textový soubor, který si předáváte nebo aktualizujete přes nějakou zprávu. Takže tohle to je úplně jako takový ptačí, rychlý průlet nad tím, co je to Vagrant a já to jenom zopakuju. Je to nějaká abstrakce nad něčím, co dělá virtualizaci. A jako nejtypičtější to bude VirtualBox, ale nemusí to být. Může to být fakt ten VMware, může to být nějaká vzdálená služba. Nemusí to být vždycky jenom VirtualBox. Je to Vagrant file, který je umístěný v nějakém adresáři a v něm je popis vlastně, jak on tu mašinu má skládat. A Vagrant file je jakoby produktem toho příkazu Vagrant init. A pak je to pár základních příkazů, které jsou strašně jednoduché. Vagrant up nastartuje mašinu, Vagrant SSH se dostanete dovnitř té mašiny, halt ji zastaví a destroy ji zničí. Je jich jako samozřejmě víc těch příkazů, ale když byste si zapamatovali jenom tuhletu obrazovku, tak s tím vyžijete. Jako. Fakt, to je prostě úplně základ. Ale nejsme tady jenom kvůli základu. Jsme tady i kvůli jistým technikám, které jakoby jsou takové užitečné a jako dávají smysl, jakmile s tím začnete dělat jakoby trochu víc. Je to bývánka fotka? No, to je mamka s babičkou. úplně jakoby jedna z prvních věcí, kterou já jsem jakoby řešil, byla, že nám se ta naše aplikace jakoby rozpadla na více mašin. A pro mě bylo strašně, to je takový, když děláte vývoj,
nějaké aplikace s tím, že ona pojede na více strojích a máte to všechno rozjeté na localhostu, tak to je takový svět s růžovýma brýlema. Ono všechno funguje, to je jak říkal Lukáš, všechno to funguje, to všechno prostě fičí, jakože. Ale jakmile začnete nad tím přemýšlet, že vlastně třeba databázový stroj bude na jiné mašině a ta aplikace bude na jiné mašině a třeba cache bude na jiné mašině a pak, nedej bože, kdyby se to dělilo ještě nějak víc, tak však to jde, ne? Však tam akorát uvedu prostě, že to není localhost, ale je to nějaká IP adresa. No, však to tak jde. A pak najednou zjistíte, že prostě, že to není jen tak, jakože prostě to tam najednou začne drhnout na něčem a nevíte na čem, jakoby. A rozjet to v prostředí, které neznáte, což v mém případě byl ten Amazon, to bylo hrozné. Jako já jsem takhle jako neustále narážel, že jsem prostě mi tak docházely postupně nějaké věci, které v tom localhostu přirozeně člověk je potlačuje. A tímhle tím způsobem já jsem mohl si u sebe rozjet v tom Vagrantu jakoby více strojů, propojit je mezi sebou podobně, jak jsou potom na tom Amazonu a odzkoušet si jakoby naživo, jak se to chová. A je to zase tak ten, zase se vracíme k tomu Inception, kdy jako VirtualBox je počítač v počítači a více mašin je Vagrant file ve Vagrant file. Jako. Ta konfigurace, která jakoby se mi v těch předchozích slidech ukázal, se v ničem nezměnila. Pouze v jediné věci, že tady není jakoby jeden hlavní blok, který tady začíná touhletou formulkou a končí endem. A pak následuje nějaký seznam jako config něco něco rovná se něco něco. Ale uvnitř jakoby definujete další bloky, kterým dáte nějaké jméno. V tomto případě to je jakoby web a v tomto případě je to databáze. A potom uvnitř v tom bloku zase si něco nastavujete. A finta je taková, že já tady v tomhle tom konkrétním jakoby Vagrant file říkám. Hele, chci spouštět nebo chci odvozovat ty mašiny z nějakého Precise 32, což je ten box vystavený někde. To už jsme měli v tom předchozím příkladu. Ale chci nastartovat mašinu, která se bude jmenovat web, bude mít jakoby hostname web app, bude mít IP adresu tuhle a pojede na 512 MB RAM, protože to je mrcha nažraná a ona prostě potřebuje víc paměti. Ale mimo to budeme mít ještě databázový stroj, který bude mít hostname DB a bude mít jinou IP adresu. A ten se spokojí s tím defaultem malé paměti, tam není třeba nic víc. Když to takhle uvedu jakoby do toho Vagrantu a potom zavolám Vagrant, ty příkazy, které jsem uváděl, to je pincek, ne? Všechny ty příkazy, které jsem jakoby uváděl před chvilkou, fungují naprosto stejně. S jedinou malou výjimkou, že vy někdy máte povinnost a někdy ji nemáte uvést jméno stroje. Když spustíte třeba Vagrant app s tím Vagrant filem, který jsem já uváděl na předchozím slajdu, tak se nastartují všechny stroje. Prostě všechno, co on tam má zadefinované, tak on je nahodí. Když uvedete Vagrant app web, tak spustí jenom ten webový stroj. Když se chcete přihlásit dovnitř do té mašiny, tak tady musíte uvést, do čeho se přihlašujete. On vás nedokáže přihlásit do všech najednou. Vždycky prostě komunikujete s jednou mašinou. A když chcete zabít nebo vypnout, tak zase uvedete halt. A kdybyste ho uvedli bez parametru DB, tak by zabil všechny nebo vypnul, anebo v tomhle případě by zastavil jenom jednu z nich. Takže ono se to vlastně nic nezměnilo, jenom s tím, že prostě v jednom Vagrant fileu máte těch mašin popsáno více. A můžete jakoby najednou nahazovat, zhazovat a tak dál. Další věc je provisioning. A to je strašně těžké, jako to se o to jenom otřu. Ten VirtualBox samotný, jako kdybyste přemýšleli nad jeho využitím, tak je to jakoby, jsem to přenesl do nějaké formulky, jakože nastartuj mi Ubuntu s nějakým parametrem. Stejně tak to může být nastartuj mi Windows XP s nějakým jiným parametrem. Prostě přemýšlíte nad tím, že vlastně máte počítače v počítači a chcete tam nastartovat nějaký systém a chcete tomu systému přidělit nějaké prostředky. A tím to končí, jakoby. Ale ten VirtualBox v kombinaci s Vagrantem a v kombinaci s tím provisioningem, což je jakoby součást Vagrantu, se to trošičku jako posouvá do takové jakoby konkrétnější roviny nebo takové aplikační roviny, kdy máte jakoby uvažujete nad tím, že teď nahodíte jakoby webovou mašinu, teď nahodíte databázovou mašinu, ale nahodíte to do stavu, kdy to prostě funguje. Vy prostě napíšete Vagrant app a netrvá to 40 vteřin, ale trvá to třeba 10 minut, jo, ten první, to spuštění, ale na konci toho procesu máte naprosto 100% fungující stroj se vším všudy. Když by to byl třeba v tomhle příkladu, který vzpomínám nějaký databázový, tak to může být jakoby mašina, která má nějaké parametry, to je stejné jak v tom VirtualBoxu, ale bude tam mít rozjetou třeba Postgre, v té databázi bude kopie nějaké vaší produkční databáze a bude nakonfigurovaná tak, že se na ní bude dát připojit zvnějšku v rámci toho vagrantního prostoru. Jakoby. To znamená, že další stroje, které budou startovat po ní, už se k ní můžou napojit a už s ní můžou komunikovat.
A ten provisioning jakoby úplně v té nejjednodušší formě může být jakoby obyčejným bash skriptem. Když si vytvoříte jakoby nějaký bashovský skript, do kterého normálně přepíšete jenom z nějakých svých poznámek apt get install prostě Postgre něco. Potom si tam napíšete nějaké svoje příkazy na to, že se přidá nějaký řádek do konfiguráku, databáze a tak dál. Prostě, že si zprovozníte to, co na té mašině chcete mít formou jakoby bashovského skriptu, tak pak stačí uvést jenom jako do toho Vagrantu řádek, kdy řeknete, že vlastně chcete realizovat provisioning, to znamená nejenom spuštění virtuální mašiny, ale chcete ji dostat do nějakého finálního bodu, kdy už plní nějakou roli. A chcete to provést jakoby formou takovou, že spustíte shellovský skript, který bude jako v tom stejném adresáři, jak máte Vagrant file a jmenuje se script.sh. Tak on vlastně touhletou formulkou nastartuje virtuální mašinu, foukne dovnitř ten script.sh a spustí ho tam. A jak to skončí, tak teprve potom jako on vám řekne, že je konec. A to je fakt jakoby jedna ze dvou nejstupidnějších jakoby procesu, jak dostat tu mašinu do finálního stavu. Druhý z těch stupidních je, to je teďkom nové, to se mi jmenuje file, a to jenom jakoby skopíruje adresářovou strukturu, kterou vy si třeba můžete manuálně něco vytvořit, no mají na adresnost si to skopírovat adresáře k sobě, tady třeba do toho Macu, dát to do nějakého podadresáře pod tím Vagrant file a pak mu jenom říct jakoby config vm provision a myslím, že to je file a dáte mu cestu jako k těm adresářům a kam to má nakopírovat a on jak ta mašina najede, tak to má převalí tím, co tam máte a třeba je to v ten stav, který vy potřebujete. Spíš se to bude ale používat, já nevím, kdybyste tam měli adresář s nějakýma fotkama nebo s nějakýma jakoby souborama, které se těžko jakoby na tu mašinu dostávají, tak on to prostě jenom jakoby zezrcadlí dovnitř. Trošku. Ohromný krok dál, jak provisioning dělat, je jakoby přes nástroje, které řeší vyloženě tohle, to je celé takové to dev OPS hnutí. A Chef je jeden z těch provisioning nástrojů, který je možné použít. Mimo Chefa existuje ještě nějaký Ansible, který neznám, Puppet, ten jsem taky s tím jsem uvažoval, jestli ho nepoužijeme. A teďkom používáme Salt. Jako, my jsme začali s Chefem a teďkom používáme Salt. S těma dvěma jedinýma mám trošku nějakou zkušenost, ale s těma ostatníma nevím. Ale myslím si, že v principu to bude to samé. V principu jenom, o čem je ten Chef, zase jako jenom řeknete, že zase budete dělat na té mašině provisioning, ale tentokrát to nebude přes Bash, ale bude to přes nějaké Chef solo, což je zase, Chef je nějaký provisioning nástroj, je to nějaký softwarový balík, který se rozdvojuje na Chef server a Chef solo. Chef solo je jakoby taková jednodušší jakoby verze, kdy jenom řeknete, že teď na té jediné mašině se spustí nějaký proces podle nějakého receptu a se staví tu mašinu do nějakého finálního stavu. Chef server je složitější v tom, že dělá vlastně to samé, ale navíc ještě dokáže zareportovat o té mašině jako veškeré podrobnosti na nějaký centralizovaný server a dokáže, on tam má informace o všech těch vašich mašinách a dokáže třeba, já nevím, si z toho serveru vyptat, hele, já jsem teď spustil aplikační nějaký VirtualBox a on se má napojovat na Redis a na databázi. Kde oni jsou? A ten chef server mu řekne, hele, oni jsou na adrese TAT, mají tyhle ty přístupové údaje, tak se tam nastav a on se takhle vyptá, dokonfiguruje se a je hotovo, jakoby. Ale chef solo je vlastně zjednodušená forma toho, že vlastně se neřeší nad tím, že je nějaké okolí, ale jenom v rámci toho jednoho stroje se něco jakoby sestaví. A celý ten chef, jako chef je šéf kuchař, že, v češtině. On operuje s takovýma těma, on má parádní úplně ten slovníček, tam je nástroj pro správu těch strojů, se jmenuje nůž, knife. Když chcete mít jakoby nějaký popis, jak dostat mašinu do nějakého stavu, tak to je recept. Když máte sadu těch receptů, jakože pro více mašin, tak to je cookbook, kuchařka. Jo, a takhle to pokračuje dál. Takže tenhle řádek říká, že pro sestavení té mašiny má použít recept Apache a v tom receptu Apache jakoby je nějak abstrahované všechny kroky, které se musí provést k tomu, aby na tom boxu se rozjel ten webový server. No, ale to je fakt jenom takový průlet, to je fakt na samostatné. Myslíš ten šéf? Nebo? Pro Chef existuje plugin, ale Chef jako samostatně, to je samostatný softwarový balík, to je moloch nějaký. Kromě Chefa je ještě ten Puppet, Salt, Ansible, jich jako zase hrozně moc, ale Chef je jenom jeden z nich. A Vagrant přímo podporuje 3 nebo 4 z nich a další je možné tam rozjet přes nějaké pluginy. Třeba zrovna ten Salt tam rozjetí přes plugin, ale díval jsem se
zrovna minulý týden zase nějaká nová verze byla Vagrantu a ta už má snad jako nativně ten stealth v sobě, ale to jsem ještě neskoušel. Takže jakoby provisioning posouvá zase o krok dál to, co vy děláte. Jakože to nesestaví jenom mašinu nějakých definovaných parametrů, ale on v ní nainstaluje a nakonfiguruje všechno tak, aby ona už prostě na lusknutí prstu fungovala prostě jak má. Nemusíte tam potom něco ručně dopiplávat, jako aby to ještě jelo. Takové otázce, existuje potom nějaký nástroj, kterým bych to samé udělal u Amazonu? Prostě u Amazonu potřebuje třeba taky 3 servery a to vlastně ten sám dělá, že? Jo. Jako my jsme jeli u toho Amazonu právě s tím chef serverem. My jsme u Amazonu měli 7 strojů, jeden z nich byl chef server, ostatní byly ty aplikační. A když jsme spouštěli nějakou novou mašinu, tak jsme měli jako, já jsem si napsal nějaký jednoduchý bashovský skript, který jenom jakoby, já jsem používal takové ty hostnamy, že když jsem věděl, že ta mašina začíná na jméno web app, tak je to webová aplikace. On tam mohlo být třeba těch mašin jakoby víc, ale potom já jsem si číslova, to bylo vždycky web app, .1, .2, .3. On první, co udělal ten skript, zjistil, že já jsem mu přes příkazovou řádku zadal, jaký typ mašiny chci rozjet. A on podle toho, jaký typ se mu zadal, si stáhl ten správný recept nebo ten správný postup a on ho potom aplikoval na té mašině. Takže ona se prostě po 20 minutách ocitla ve stavu, ve kterém já jsem ji potřeboval, aby byla. Ale úplně stejně ne, ale na podobném principu právě funguje ten Salt, Puppet a další tyhle ty nástroje. To je fakt jenom jakoby mechanismus, jak dostat nějakou kostru systému do stavu, kdy ona už dělá nějakou funkci, kdy už fakt jakoby dělá to, co je jak ten záměr, který jako má plnit. Další z pokročilých věcí, já to strašně nadneseně říkám pokročilé věci, to všechno se dočtete v základní konfiguraci, jako ale, teda dokumentaci, je sdílení složek. Jestli si pamatujete, já jsem říkal, že ten Vagrant za vás nasdílí složku, tu aktuální, ve které Vagrant file do adresáře lomítko Vagrant. To udělá za vás. A ono to funguje. Ale já jsem se zase dostal do takové situace, kdy jsem měl, to vám všechno budu prozrazovat. Kdy jsem měl takový nápad. Když jsem objevil jakoby Vagrant a začal jsem koketovat s tím Amazonem, tak jsem dělal to, že jsem vlastně ve Vagrantu zreplikoval veškeré ty postupy, které jsem dělal na Amazonu. To znamená, když jsem jakoby chtěl tam na Amazonu rozjet stroj, kde byla ta naše webová aplikace, tak jsem na ní pustil ten šefovský recept a tam proběhlo všechno. Tam bylo instalace nějakých nutných balíčků, přichystání toho systému, nakonfigurování, ale pak tam byl bod, že se tam jakoby z Gitu deploynula zdrojové kódy té naší aplikace do nějaké složky, oni se tam objevili. Teď okolo nich bylo třeba provést nějakou konfiguraci, říct jako té aplikaci, tak dívej se, teď si na nějaké mašině, databázi najdeš na jiné mašině, cache najdeš na jiné mašině, takže se to muselo nějak nakonfigurovat. A pak to pokračovalo dál, že se okolo ní udělal nějaký ten webový server, na to se to napojilo a pak už to jelo. Úplně to samé jsem zreplikoval pod Vagrantem. To fachalo, jo? To bylo úplně v pohodě. Říkal, tyjo, paráda, takže já jsem potom dělal vývoj, že? Spustil jsem si tady u sebe těch 5 strojů, tady na tom Macu, pak jsem jakoby schodil tam z prohlížeče, všechno jsem se tam jako šéfoval. A jsme řešili nějaký problém, a to byl takový ten problém, který máme všichni rádi, který musíš dělat jako, že zkoušíš do té doby, než to přesto začne fungovat. Jako, tak nějaká chyba prostě v JavaScriptu, něco takového blbého, prostě nevíš, co se děje. A to znamenalo jakoby spoustu jakoby drobných úprav a vždycky vyzkoušet, jestli to funguje. A já jsem zjistil, že já vlastně musím pokaždé, když si tohleto udělat, tak musím vlézt do toho správného boxu, vlézt do správného adresáře, upravit tam nějaký kód, teďkom to hledat, ladit tu formu, která tam je, až ji najdu, tak si skopírovat tupě ten jeden, nebo nedej bože více upravení souboru do Macu, upravit to u sebe v tom adresáři, pušnout to do toho Gitu, a pak to znovu deploynout tam, abych to měl zase synchronizované. Úplně debilní práce, kdy prostě máte zdrojové kódy živé tady, jako na tomhle počítači, a uvnitř jsou jakoby mrtvé vůzovka, že oni jsou jakoby deploynuté k nějakému stavu, a když potřebujete ladit něco v té konstelaci, kterou jste si jako tady vytvořili, tak musíte vlézt do té mašiny, něco tam prostě pitlat, a až to najdete, tak to zase jakoby replikovat u sebe, a taková hrozně zbytečná práce. A já jsem si říkal, tyjo, však si nasdílím ten svůj zdrojový kód dovnitř, ne? Budu si tady všechno editovat. Vlastně veškerá změna se mi okamžitě projeví vevnitř. Já tam akorát budu muset restartovat třeba Apache nebo něco, ale tak to už je prostě v porovnání s těma, co se musí dělat s těma operacemi, je to úplně v pohodě. A to pojede, ne? Tak jsem to tak udělal, ono to tak jede.
Ale to je tak brutálně pomalé, jako, ale úplně drsně. Jako. Já jsem zjistil, že to defaultní, nebo oni tam píšou, jakoby, ale co je, oni jsou parchanti, oni to píšou v nějaké staré verzi dokumentace a v té nové už o tom není ani zmínka. To defaultní sdílení složek, které vám Vagrant udělá zadarmo, bez toho, aniž byste museli něco dělat, je strašně pomalé. A ve srovnání s tím NFS, což je nějaký ten Network File System, jestli se nepletu, což je jakoby jiná forma sdílení souboru, je to fakt jako brutus. A já tady mám nějaké čísla, tady mám v poznámkách, že oni dělali nějaké testy a když dělali, jako, měli napsané nějaké testy té aplikace a když spustili jeden konkrétní test, přirozeně v tom prostředí, ve kterém se pohybuje na Macu, tak trval ten test 10 vteřin. Když ho pustili přes složku, která byla nazdílená přes tady to NFS, jako to je jenom jiný typ sdílení, no to je jako principu je potom stejné, tak to trvalo 22 vteřin, takže jakoby dvojnásobek, jo. Ale když to bylo přes ty defaultní sdílené složky, tak to trvalo 5 minut a 14 vteřin, jako. Takže to je prostě brutus, jakoby velký rozdíl. A píšou tam, jako, že se to začne projevovat tím víc, čím víc souborů si přes tu sdílenou složku sdílíte. A já jsem se schválně díval ten náš jakoby zdrojový kód se vším všudy, se všema těma CSS-kama, těma javascriptovýma pluginama, já nevím čím vším, to je 22 tisíc nebo 20 tisíc souborů, jo. A to už je jakoby hranice, která už prostě ten VirtualBox to nedává. Takže toto si odneste, kdybyste náhodou byli v podobné situaci, že chcete sdílet jakoby zdrojový kód svůj dovnitř do těch virtuálních mašin a aby se tam jakoby projevoval, tak to určitě dělejte s tady tohletou poslední volbou, NFS True. Ono všechno ten, to, co udělá VirtualBox za vás, je vlastně tady tahleta první část. On říká, že nazdílí dovnitř jakoby aktuální adresář, tato tečka, pod složku Vagrant. To on udělá za vás a nemusíte tam uvádět. Ale když tomu přidáte tohleto, tak budete za vodou. Má to ale samozřejmě drobné ale, to NFS musí jakoby podporovat ten váš hostující systém. Takže to znamená, na Macu musí jet NFS, nebo na Linuxu, nebo na Windowsu musí jet NFS. A když je tam takové to Vagrant app, tak on se vás v určitém bodu zeptá na heslo administrátorské, takové to rootovské, protože on tam mění nějaký soubor, který je systémový a pokud ho nepovolíte jakoby zápisy do něho i od obyčejného uživatele, nebo se to nevyřešíte přes nějaké to sudo nebo vsudo, tak on se vás vždycky bude ptát a vždycky se to zasekne na tom. Takže to si buď to prostě musíte vyřešit tímhle, anebo se s tím smířit. No. Ale tohle to je fakt, jako tohle to bylo úplně, jako pro mě to bylo úplně vysvobození, protože já jsem prvně nevěděl, čím to je, ale to bylo strašně pomalé. A to bylo fakt jenom tím, že tam je nějaké neefektivní sdílení souboru dovnitř do těch strojů. No, a ještě u toho NFS se ještě zdržím poznámkou, kterou jsem vlastně už řekl, a se asi zopakuju, že pro mě jakoby ten, já jsem někde do těch propozic psal, jakože neslevíme z nějakých jakoby návyků, které máme z vývoje v tom nativním prostředí, toho počítače, na který jste zvyklí. To je právě ten moment, že já teď, když vyvíjím, tak dělám prostě ve všech nástrojích, na kterých jsem zvyklý. Dělám prostě ve stejném editoru, mám to tady v nějaké složce ten kód, všechno si ladím tady, ale protože ten kód mám nazdílený dovnitř do těch mašin a okolo to mám napojené na to, tak ono to je všechno vždycky uvnitř. Když já si tady do toho svého adresáře nahru nový obrázek, když tam vytvořím nový soubor, on je hnedka ve všech těch mašinách, pokud je mám nazdílené, se hned objeví vevnitř. Jediné, co nemám ještě vychytané, je to, že ono většinou to potřebuje jakoby uvnitř se to nějak restartovat po té změně, jako ten webový server nebo něco, co je tam okolo toho. V některých případech to je nutné, v některých to není nutné. Ale zrovna třeba ten salt, ten jde jakoby hrozně jednoduše jakoby zavolat zase jediným příkazem, restartuj mi na všech strojích, kde běží webový server a on to prostě provede ve všech, kdybych jich měl víc. Ano? Proč to neřešil třeba nějakým git hookem, že by si do toho repozitáře nahrál ty zdrojáky, stalo by se akrát to, že ty servery by se zase natáhly, zrestartovaly by server, nebo možná to vidím moc jednoduše, ale... To další režie, podle mě, jako, když to bys musel řešit. No a spíš je to o tom, že ty githooky nějak aktivně nepoužívám, spíš je to asi blok můj, jako, co, to by šlo. Ne, jenom jestli to není nějaký problém. Ale co byla pruda, že prostě já fakt času prostě, když jako děláš takový ten normální vývoj, když víš, za čím jdeš, tak prostě vždycky na něčem pracuješ, vyzkoušíš si to, pušneš to. A pak se stane ten proces, co říkáš ty nějaký hook, prostě který to aktualizuje ve všem okolo. To je v pohodě. Ale někdy řešíš chybu a nevíš, čím to je. A já prostě jsem už xkrát se mi stalo, že jsem třeba v rámci 10 minut měl 10 komitů. Úplně zbytečně.